Si Martinu Radovi, jasnému favoritovi této třídy. Janovi Lungovi se již podařilo Martina Radu. Tak tedy Jan Lunga a Ondřej Koubek, posádka, která se do Ústobečí také nemá daleko. Jedná se o Jihomoraváky. Thank you.
Thank you.
nejtalentovanějších jezdců rally. No a další z těch mladých talentů na tratě Ústopecké rally byl Jan Lunga se spolujezdcem Ondřejem Koubkem. Jan Lunga, Ondřej Koubek, vůz Renault Clio, skončili absolutně 17. Ale co je hlavní, vyhráli třídu 8, přátelé. Vyhráli třídu 8, kam patří enkové vozy s objemem motoru do 2000 kubických centimetrů. Přátelé, jste nějací vlažní, ale já bych vám asi měl říct, že Honza Lunga v přímém souboji porazil Martina Radu na jeho domácích tratích. Já si myslím, že to chce potlesk. Zjistíme, jestli tu ještě není nějaký pohár za juniorskou klasifikaci. Mezitím se tě, Honzo, zeptám, vy jste do poslední rundy vlastně vstupovali z druhého místa, něco jste na Martina ztratili, ale vy jste mu to vrátili, tak jak to v té poslední rundě probíhalo? No, my jsme vlastně v prvním průjezdu toho krovou zkoušku nám úplně odešli brzy, takže jsme tam ztratili vlastně veškerý náskok. V servisu jsme předělali brzdy a pak jsme se teda snažili, co to šlo. A Martin měl smůlu, udělal předposlední rychlostní zkoušce defekt, takže tím ztratil hodně a to dá se říct rozhodně. Neměli jsem do Ústopečí daleko. A téměř domácí tratě dokázali využít.